Ve středověku nejsou draci jen mýtická stvoření. Lidé věří, že skutečně existují. Jsou stělesněním největšího zla. Věřící mají za to, že je na zem sesílá ďábel. Příběhy o drakobících, jako byl svatý Jiří, popisují vítězství dobra nad zlem. Mýty přiživují kosti, které pro naše předky představují velkou neznámou. Těmto kostem se začnou věnovat až moderní badatelé. Nejdřív mají za to, že narazili na stehenní kosti slonů nebo zuby prehistorických obrů. Britský geolog William Buckland v roce 1824 jako první spojí záhadnou čelist s úplně novým druhem zvířete. Prohlašuje, že jeho objev tvořil součást obřího plaza, kterého pojmenuje Megalosaurus. Toho dnes rodí paleontologie. Umíte si představit, že najdete kosti dinosaurů? Lidé je ve starověku nacházeli neustále, jenže nevěděli nic o dinosaurech ani evoluci. Takže si je začali spojovat s draky. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.